Ahoj, jsem Matěj a vítám zase dalšího Ropoču tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme dost zajímavou hru, kdy dalo by se říct, že nás bude někdo nahánět, jo? Musíme před ním utíct a budeme tam zároveň dělat i nějaký puzzle. Jo, není to bananajt. Ale je tady hráč, který dostane baterku a musí na nás svítit a díky tomu nás jakoby v podstatě zabije, ale může nás někdo vzkřísit, což je mega cool. Já jsem teda připravená, je cool, že ta hra je v češtině, což je děsivý. Dva hráče, jo. A mně se spíš jenom líbí ta lokace, že to je ve světle. Dobře, tak jo, budeme mít teda dva. Typuji, že budeme mít malou šanci být tím týpkem, který budeme nahánět, ale to vůbec nevadí. Na začátku, teď? Přesně tak, mega cool, čím tak, je to všechno tak cool. Na začátku vždycky máte spin, takový daily spin, jsem hráč a jenom 2% šance jsem měla na to chytání. Máte na začátku spin, kdy pravděpodobně můžete dostat nějaký nový skin na tu baterku, kterou prostě svítíte, nebo jiný věci. A já jsem získala takovou bílou baterku, ale teď ji prostě neuvidíte. Jo, tady to teďko bylo napsaný. Vyhněte se toho týpkovi, aby vás vysal svojí baterkou a tím on se nabije. Je to prostě no, divný. No, já jsem to říkala. Teda Vendovi, když jsem to vysvětovala. Takže... tak je venku. Nechápu, že zrovna je jako napsáno jako tak, prostě se musíte schovat a on vás nesmí najít. Jo, takový jako, upřímně není tady moc kam se schovat, takže dobrý, není, tady no. To budu muset někam, a víc fakt je blbě vidět, tady jako C-čkem se můžeš čupnout, což je jako dobrý, budem tady. Možná. Jo, já nevím, můžeš jestli dělat vidí... nějaký ty puzzle nebo ne? Tohleto, no někde by tady měly být. Vím, že tam kluci měli jako něco, Pexeso, něco takového tam měli. No jasně, jo, solve free puzzles to dim the light. Aha. Je, týpek! Ne! No tam už někomu můžeme pomoct, budeme pomáhat. Si pomáhat? Ježišmarja. Počkej. Teďka jsem tady viděla baterku. Já potřebuji pomoc. Jo, ale on tam furt běhá s tou baterkou. Ne, teď už u mě ne. Ne, už je po mně. Pojď. Ahoj, Vendo. Tak aspoň umřeme spolu. Tak to je blbý, hele, tak se jdem přesunout. Chci mě hledat nechci říkat, ale když se zastaví, zastav se. Čuš, jak si až ty nohy, jak želem. Ježišmarja, vy vypadáte jak batole. Teda pokud jste někdy viděli batole, jak leze, jo, tak takhle vždycky je. A pak ježiš, to je hustý, možná se tím inspirovali. Nevím. Je to divný. Můžete nicméně, se oživit navzájem, ne? Cože? No, když tě oživěj, tak máš ještě dva životy. Takže ve finále ty můžeš být dvakrát oživena. Tak, jenom. Cool. Někdo padl. My musíme ale najít nějakýho hráče, víš, jako to je takový jako blbý. A očividně no, nikdo nám nechce pomoct, jako nedivím se, ono to je celkem jako no, bokrk, abyste neumřeli vy, že jo, například jako já jsem teďka, a tady nikdo. Já už vidím bílé světlo, Vendo. Já taky, já umírám. Já tež. Dobrý, tak jsme umřeli. Tady týpek, který nahání, tak má 77% baterky, furt mu to padá každou sekundu bych řekla, ale díky tomu, že teda někoho zabije, tak se mu to zvýší, takže má stále zelenou baterku. Tady je týpek prostě schovaný za květináčem, tady týpek, co běhá, co stojí, skáče, jasný, takže tady mám jenom jednoho týpek, který hledá. Jako jo, no, tohoto tam má jenom s jedním právě, no. Jenom s jedním, ok, tak to vůbec nevadí. Příště možná nebudu, i když jako ono, já si myslím, že jako když někoho zachráníte, tak vám to taky jako něco dá, jako nějaký bonus nebo něco takového, ale zase jako vybaví se to? Jako ta mapa není až tak veliká a zároveň on prostě podle mě, že očíhá, protože on vidí to, jak jim ubíhá podle mě ten ty hápka, že jo, takže čeká, že jasný, že někdo prostě přijde. A nebo taky, nevím. To bychom museli být prostě ty naháněči, který chytají s tou baterkou. To je tak divný chytat s baterkou, sakra. Právě. A tady byl ten puzzle. Teďka tam byl ten puzzle. Jo, no hlavně nejhorší na tom to, že my neznáme ty mapy, takže pak nemůžeme zjišťovat, co kde a jak je, no. Přesně tak, ale je to zase něco zajímavého, i když se tam musíte jenom vlastně jakoby schovávat. Ale je to něco novýho a zajímavého. Přežila jsem ani ne 2 minuty. Wow, bych se mohla tyho potleskat. Já právě taky, minutu 58 sekund, skvělý. Moc dlouho to nebylo, takže dáváme, že chceme hrát dál. 11 hráčů je připraveno, to je celkem dobrý. Teďka 12, teďka se budeme schovávat za někým, nelezu, takže Vendo, schovaj se, nebudu tě zachraňovat.
Dobře, dobře. Máte tady i denní mise, což jako by fajn, že si to prostě uděláte, pokud byste to chtěli zahrát, budete to mít to rozhodně v popisku videjka. Rychlý Bank of Rumbrox. Vysokou školu. Vysokou školu. Dobře. Máme vysokou školu, tak je to super. Jo, rozhodně, a jsem nebo budeme, řekla bych, že hráči, ale musíme si na to počkat. Já si myslím, že jaký budu hráč, no. No jasně, 3%. Hold, nebylo to vysoké. Nějaká Rika. Rika je teda to, okej. Okay. Mendo, utíkej, schovej se do nějaký taková třídy. Celké jako funny hudba, jakože pohodička, jo, čau Maki, nazdár. A pak najednou zhasnou se světla a kurňa, kde to jsme? Proč jsme ve škole v noci? To je pravda, do některých tříd prostě nemůžete doprčit. Aha, tady můžeme být schovaný. A tam určitě ona vleze. No právě, to si myslím, že asi je a špatný. A co když budu tady takhle, ne, tam jsem nechtěla být. Jakože tady, nahoře jo, tady. Myslíte, že si mě všimne? Já si myslím, no, že jako vidět nejsem. Jsem extrémně vidět, ale zkusíme to. Sice jsme si tolik neprošli tu mapu, ale už jsme si všimli, že prostě některé dveře jsou zavřený, tam nesmíte, že jo? A pak teda máte vytvořený nějaký místnosti, kde se můžete schovat. Byla tam obří jídelna, kde myslím si, že se asi nevyplatí schovávat. A tamhle někdo jde. Jo, to je náš hráč. Jo, my tady máme i únikovou cestu, tady jsou dokonce únikové cesty, jako klasicky, jako máte třeba ve Free the Facility nebo Captive a takhle. Takže to je cool vědět, i když myslím si, že bych to asi nestihla utíct, ale víme o tom, že tady z této místnosti je i uniková cesta. No, já jsem právě taky u jedné unikovky, teď komutáčko byl, no. Ale já furt koukám, kde bych mohl udělat nějaký ten puzzle. Já furt žádný puzzle nikde nevidím, tak já nevím no, už. Nahoře měly by tady být asi 3 puzzle? No jasně, ale že kde? Viď, prostě já žádný nevidím. Jo, tak to taky nevím, to prostě bychom museli asi hledat. Já prostě nikam nejdu, já, nikam se nehnu, já, no, stojím tady. Já právě radši hledám, protože mě to právě zajímá. Ježišpada! Mám tady. Ona je zrovna tady u nás. No tak to ne. Nepůjdu ti pomoct, sorry, ona tam je. Já mám zrovna ten puzzle, mám ten jak se tomu říká, pucle. Hm? Super, teďka má mě krásný příklad. Týpek začal někomu pomáhat, teďka pomáhá teda omům dvou a umřel, protože ten chytač tam přišel. To je v podstatě dobrý, takový chytač no. Jako v noci, u nás teda moc není, ale v cizině většinou jsou nějaký hlídači v noci, že jo, s baterkama, tak to je v podstatě hlídač s baterkou. Jako jo, takže ty vlastně, ty tady utíkáš před někým, kdo ti chce prostě jen dostat, aby si prostě šla domů. Přesně tak. Jo, to je celá ta hra. Jo, nebo prostě přespávačka a musíme se schovávat, většinou to je, já nevím, nějaký film, vůbec no nevím, noc v muzeu možná teoreticky, ale teďka jsme na vysoké škole, můžeme tady někomu nepůjdu, jo, někdo ti pomáhá, vidíš. Hele, udělali jsme puzzle, evidentně všechny. Okay. A teď máme jako objektiv nahoře, že survive while the tiger's battery last. Takže prostě musíš přežít do té doby, než mu vyprchá právě ta baterka. No jasný. Tím pádem opět si tady čupnu. No. Je právě taky trošku jako možná na pěst, že nevíš... Kurde, on je tady. On je tady. Ne! A je to zrovna holka. Je. A já trošku nechápu. Mě by zajímalo, občas svítí okolo tebe jakože nějaký světlo a občas ne. No ono to teďko bylo napsané, podle mě když uděláš všechny ty puzzle, tak najednou se rozsvítíš, aby to bylo pro ně jednodušší. Jaha, já už teda nesvítím a tady právě vedle mě týpek s tebou, tak svítíte a já nesvítím. Ahoj Maki. Čau. Nesvíť, zhasni tu svoji žár. Jak mám zhasnout, bože? Já nevím. Čucháš mi k zadku. Ano, čuchám ti k zadku. Když... Tak vidí vaše světlo. Já vím jak. Ty když se pohneš, tak se rozsvítíš totiž. Jo. Tak se nahýbu, teďko máme hlavy v sobě. Jo, teďko si dáváme hlavičku. Tak, no, a vidíš, ale jako takovou úplně... No to je jedno. Máme ještě 11 hráčů, takže očividně moc se tomu týpkovi, který nás nahadí, nebo týpce, tak moc si to nejde a zatím nikoho nezabila. Jednoho člověka zabila. Jako vůbec no, kdyby vůbec jí to nešlo. Hele, Maki! Dobrý, v pohodě, v klidu. Čišmarja! Ne, teďka tam běhá, nepůjdeme mu pomoc. Nechceš? Nechceš být ne. Hodná? No, on se tam týpek mu nepomoc. Tak ať mu pomáhá. Jak pej, no tak ať mu pomůže, je to jedno. Tenhle ten týpek v tom
tom bílém, tak podle mě už má o jedno srdíčko méně, protože se držel za ruku. A tenhle ten taky, vidíš? A jo, pravda. Takže, co jsi zranění? Ježišmarja, Maki? Maki? Pojde, v klidu, ticho. Ty, tam jsme fakt nahoře. Schovaný, ty jo, dobrý. Prostě se nehejbej. Trošku je takový tlukot srdce, jako kdybyste měli. Já to teda moc nemám nahlas, což jsem upřímně ráda. Ale trošku tam něco je slyšet. Dobře. Dokonce snad i možná hudba s ní chodí. Jo, nějaká hudba v pozadí taky u toho, no. Celkem by mě zajímalo, kolik má tý baterky. Nebudu kecat. Je to takový, že to může být vlastně nekonečná hra, kvůli tomu, že furt někoho zabijím. A nebo prostě je to rychlá hra, protože nikoho nechytne. To spíš, no, nechytne. No, že jako, nevím, prostě jako, že může to být strašně dlouhá hra oproti jiným, protože jak se furt zachraňujou, tak ona furt má koho zabít. Sice jo, máte, jste omezený na ty tři srdíčka, ale i tak to není jako úplně. Nevím, no, asi by se mi líbilo, kdyby tady byl nějaký ještě ten její, jako že byste viděli tu baterku, kolik má ona. Jako taky by to celkem bylo fajn, no. Jako zároveň je to takový napínavý, že nevíte, kdy to jako skončí, ale zároveň jako si říkáte, doha, skončí to už. Takže jako no. Asi by se mi to tam líbilo, kdyby tady vlevo u těch srdíček a tak, tak bylo i její prostě baterka, kolik ještě má. A jenom za 10 minut, tak stále hrajem. Jako i to je možný, že jo. Jsi se teďka už dlouho nikoho nechytla, ale je teďka blízko u nás. Jo, slyším. Jsme si zatrseli trošku, ale něco mi spadlo do volka. A konečně, 7 minut. 7 minut jedna hra, tyjo, tak to je v celku dost. Myslím si, že na ukázku by to možná mohlo stačit. Zahráli jsme si v podstatě dvě hry, kdy jednou jsme chcípli hned a po druhý jsme teda přežili. Nějak jsme si teda už ošahali to, jak to funguje. Sice nevíme všechny mapy, ale to asi jako ani vůbec nevadí. A asi tak, jako není to špatná hra, ale ani úplně jako hra, ze kterých bych byla jako wow, jo, to musím hrát. To asi ne, ale je to jako dobrý. Myslím si, že na reagovačku, tak je to asi dobrý, takže nechceš tak. Nechceš dát ještě supermarket s rychlým, že by to mohlo být hodně rychlé, nebo přičkej, tak bude nemocnice asi. A tam je escape dokonce, tam už můžeš i utéct. Dobrý, tak si dám ještě jednu hru. Dobře. Jako asi tím, že vás to ovlivní skrz tu mapu, jaká je, to je asi jediný. 4% vážně. 4% a jsme hráč. Joker Pro. Kdyby se tam ukázala ta makina, tyjo. Ale prd. Škoda. Dobrý, tak jdem udělat teda tři puzzly. Ano, a máme 5 minut. A jo, tak jdem hledat puzzle. Těla, to je zajímavá ta nemocnice, to vypadá zajímavě. Jo, moc veliká, ale upřímně tady jako moc se nemáš kam schovat. Moc ne, no. A tady Tiger Spawn, no to určitě, ty bogo, tam nechoď, Vendo, tam nechoď, tam se spawnuje. Já vím, nejdu tam, neboj se. A, našel jsem, jo, každá ta lokace má možnost, ne? Je tady, Maki. Jo, já jsem tě viděla. Řekni mi, jestli je u tebe. On mě vysnal. Teď ne, máš teďko 2 životy už jenom. Počkej, jdu k tobě, tak. Dej mi trochu tvé životní energie. Žbej. No, tak jsi šeli to. To nemělo smysl utéct. Asi běhá jenom dokola, no, tak malte, já jdu hledat nějakou pomoc. Tak víte, tady škoda, že nevidíte, kde jsou ty hráčové, abyste k ním mohli jít. Tady nikdo není. Jo, ale nikdo mě zachraňuje. Děkuji, už jsem viděla dlobu před sebou. Máme jako ještě 4 minuty, tam někoho chytil, okej, já nikam teďka nejdu, výjimečně chvilku počkáme. Protože jedno srdíčko už mám a držím se strašně divně za ruku. Ale hudbu neslyším, ale slyším, jak mi jakože tluče srdíčko, jo, to je taky nesympatický. A divný, že jsme ještě nenašli nějaký teda ten puzzle nebo tak. No, to je taky jaký chaos, že tam ty puzzle, tyjo, než to tam najdeš, tak on už tě zabije. Já mu jdu pomoct, jo, někdo mu pomáhá, ale on tam znova běžel, já potřebuji najít, tyjo, kam se mocová? Tyjo, tady se člověk nemůže nikam schovat, no, se má, že jo. Ty váji, ty vogo, tak je kámo, jakom se jako máte schovat. Teďka někoho zachraňuju, ale je blbý, že do těch dveří nikam nemůžete jít. Tady se může, tam puzzle, zavři se. No, to máš zrovna ten, to pexeso. Jo, pexeso, no tak to se váji. Tady krab, první mám, oranžová, černá ta byla tady. To nebylo černý, když to vypadalo jako černě. Modrá, modrá. Teďka je černá. Jo. Zelená ta byla tady. Ježiš, tu jsem ještě neměla. Ok, tady ještě modrá. Hnědá. Ne!
Kousek. On tě prostě zase na tebe... Znělo to jako taser. Nebudu kecat, znělo to jako taser. Nezvládli jsme to, ale to nevadí. Bylo to, no je to rychlý, bohužel nevadí, ale zajímavý puzzle, musím říct, že tenhle tance mi líbí, že to je takový originální, musí vás, fakt vás to jako dlouho vám to trvá, než toho na to přijdete, chápeme se, takže tak, já to tady ukončím, doufám, že se vám to líbilo, proto to mi v popisku videjka, hoďte tam like a my se vidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.